Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimo, dneska máme 8. října, je neděle. Počasí se nám teda rapidně zhoršilo, takže z těch našich letních parádních výjezdů, kdy jsme spíš trpěli horkem, jsme se přehoupili do pěkný zimy. No, je asi zhruba asi 10 stupňů a mrholí. 10 stupňů mrholí, je nepěkný vítr. Jak jsem říkal, dneska je neděle, Šimča měl včera se turnaj, viď? Byli jsme zase druhý do vzíči. 1 výhra, 1 prohra, takže krásný. A díky tomu jsme se nemohli dostat do Lužní, ale dneska naštěstí můžeme, takže i přes tohle, co ne úplně příznivý počasí, my se tam vypravíme. Ale překvapení je takový, že my se vám nehlásíme z Lužní. My se vám hlásíme z Rudné u Prahy. Ano. A je to z toho důvodu, Šimčo, ty to můžeš rovnou popsat, ne trošku? Že tady na něco čekáme. Ano, my tady na něco čekáme. A jede to do Lužní u Rakovníka. A můžu říct jako co to táhne ten vlak. Hele, schválně, jestli by na to někdo přišel. No, jako, já vám dám teďko na chvilku, abyste si... Co by to tak mohlo táhnout? No, tak... Já nevím, Šimčo, ale já si dám, ty to víš. Šimčo si tady něco odpočítává tajemně. Bardotkový rychlík. Ano, přijede rychlý český drah, tuším, že číslo 9, 10, 10. No a když víte, že ho táhne ta bardotka, tak už asi víte, na co do té Lužní jedeme. Přesně tak, my jedeme na setkání bardotek a tohle to bude jeden ze 2 vlastně speciálních vlaků, ono jich je teda vlastně ještě možná potom víc, ještě asi další 3, ale 2 velký vlaky, které jedou z Prahy a věděl bys ten druhý odkud jede? Nebo jsi to zapomněl, nebo jsi mi to neřekl? Podle mě jsi mi to neřekl. Já jsem mi to neřekl. Jede z Mostu, Šimonku. Jo, z Mostu, aha. Takže pojedou 2 speciální vlaky, takový rychlíkový z Prahy a z Mostu. A díky tomu, že vlastně je výluka tam, jak jsme točili jednou to video, jak jsme natáčeli tu nějakou východočeskou nebo jakou barču tam na tom mostku, ano, tak tam je teď výluka, tam ta barča nejezdí teďko. A vlastně díky tomu, že tam je ta výluka, tak my si to tady můžeme pošotit. Protože jinak by to jelo tam tudy. Ano, protože jak vždycky točíme tam Praha, Holešovice, Praha, Bubny a tak dále, to rozkopaný, tak tam tudy vlaky nejezdí, na Kladno jezdí až z Prahy Davids. No, a díky tomu by se z Hlaváku tam ten rychlík nedostal, takže musí jet přes nás. Takže vlastně musí jet přes Mícháč, prostě přes Rudnou a Prokopským údolím a do Hostivic a pak už na tu trasu. Tak. Pak na tu normální trasu. Dobře, Šimonku. Dáme si ještě rychle pozdravy fanouškům, takže ty můžeš začít. Zase už tam něco máme, takže plníme vaše přání. A zdravíme, pojď na to. Já zdravím Filipa Jindřicha a Pavla Chytrosa. Tak. A já tam mám někoho, kdo má nick King Bob, jestli jsem to řekl správně, ano, King Bob. A pak tam mám zase asi pozdrav pro nějakého malého klučinu, protože tuším, že nám asi nejspíš napsala maminka, aby jsme ho pozdravili, že se strašně rád kouká na naše videa. Takže tenhle pozdrav je pro Štěpíka z Nového Města na Moravě. Tak, takže Štěpíku moc se zdravujeme, zamáváme speciální mávačky pro Štěpíka. Tak. Ať se ti dnešní video líbí. My asi dneska se nebudeme snad moc v těch videích vykecávat a hlavně si budeme užívat, pevně doufám, ten báječný zvuk těch bardotek. No a taky hlavně, tady stojí krabička do Hostivic, která pojede asi za tím rychlíkem po té stejné trati, co jede ten rychlík. Šimčo, možná, nejsem si jistý, možná, že pojede zpátky na Smíchov, ale každopádně tohle a nebo možná rachtání, co slyšíte, je právě ta krabička. No, krabička. Já to nebudu říkat. Ty to neříkej. Tak, Šimčo, my se musíme jít připravit, protože ještě jsem neřekl, že je zhruba něco po 9:45 a za nějakých třeba 10 minut by se tamhle zprava, podle našeho pohledu zprava, měla od Prahy přihnat ta barča. A ještě jsem neřekl důležitou věc, že my budeme tak trošku stopovat, protože my sedneme do auta, pojedeme jakoby za ní, pokusíme se jí předjet. A pojedeme do Nového Strašecí. Ano, a v Novém Strašecí bychom si ještě měli jednou natočit a potom už je za chviličku Lužná a v Lužní bychom si naopak zase měli teda znova ještě natočit dokonce i příjezd tohohle z toho vlaku. Takovýhle je plán, jestli nám to časem vyjde. Takže vlastně třikrát tenhle rychlík. Jednou z Rudný, jednou z Nového Strašecí a jednou z Lužní. Šimčo,
Zase je to 5 minut. Neuvěřitelný vykecávání. Dej pacáčka a pojďme na to. To je skoro jak ta pozvánka na Šumavu přes Ústí. Ta taky byla jak takhle dlouhá. Užívejte si video a doufáme, že dneska uvidíme spoustu krásných mašinek. Nebojím se říct, že Bardotka je jedna z našich samozřejmě neoblíbenějších mašin. Tak. No a já mám hlavně tričko Bardotky a maminka má taky ráda Bardotky. No, právě. Tak, zatím všecko, jdeme na to. Čau. Čau. No a my jsme tady vlastně už po druhý, protože jsme tady ještě jednou točili pozvánku. Přesně jak říká Šimonek, ale my chceme ještě těch pár minut, než přijde ta Bardotka, využít k tomu, že vám tady ukážeme, protože možná jsme to pořádně minule, když jsme tehdy tady točili, nenatočili, jak vypadá nádraží v Rudné u Prahy, takže je to takovýhle pěkný dům. A tady po naší levé ruce si furt něco povídá ta krabička. No, ale jenom sama sobě. Jenom sama sobě. Támhle je směr na Prahu, takže odtamtať přijede ta Bardotka. Přijede Barča, asi půjde takhle na tenhle zadní peron, takže my tam za chviličku půjdeme. A ona pojede pak tamhle dozadu doprava. A ona zahne doprava jako na Hostivice. A když by se zahlo doleva, tak to je dál potom směrem na Lučice a k nám prostě tak. Bohužel žádnýho Regio Foxe jsme zatím neviděli. No jenom jsme, jak jsme přijížděli, tak jsme tady takhle tou špírkou viděl přijíždět Rekču. Dobrý, Šimon, my už půjde možná se připravit pomalu na ten druhý peron. Za nějakých 7 minut by se to tady mělo zjevit. Tak tamhle na návěstidle, nevím, jestli to bude vidět, tady v tomhle příšeří je to postavený a právě začal bimbat přejezd. Šimčo. Ale... Teď otočíš to ještě rychle. Ano. Že tam doleva asi možná je vidět, ta tady vlastně na Lučice. Ano. A doprava pojede ta Barča. To uvidíte, tak. Jak se tam bude chodit, tak to uvidíte, tu trať na Šimčo, co ty poješ, že přijede? Bardotka. Nebudou to náhodou baťohy třeba? Nebudou to baťohy. Ale mám to nechat běžet, protože tamhle už to bimbalo. Já bych, víte, bych to nechal běžet, protože... Hele, hlavně musíme z ní vydindat nějaký... Už je to tam! Nějaký pořádný pozdrav. Už je tam? No jo. Šimčo, Barča. A rychlíček R9 1010 přímo z Prahy hlavního nádraží do Lužní u Rakovníka. Čověče, není to... Pozdrav, no. Hele, to je úplně taková, jako jsme viděli na tom Šotostrazu, v těch Otrokovicích podobná, není? Bůh ví ještě, aby to nebyla ona. Asi je. Děkujeme moc, čau. Díky. Ahoj. No ne, Šimčo, tak ty jsi se ptal, jestli bude s postrkem, já jsem ti říkal, že není jistý, jestli jo nebo ne. Tak jsme se dočkali i a že jde, Barči. A teďko nevidět, jak to zahýbá doprava. A doleva se je Co je rychlý zahýbá doprava, míří na Hostivice. A Šimčo, my skáčeme do auta a je... Wow, teď zabrala. Skáčeme do... Ona tam má půl nějaký nechrádirej. Šimi, ještě se tě zeptám. Existuje lepší zvuk motoru než je Bardotka? Ne. Já si myslím, že ne. Dej placáčka, máme nádherný rychlíček Bardotkovej a my ho jdeme stíhat a snad si ho dáme znova v Novém Strašecí. A jsem zvědavej, ty chlapi by si nás mohli pamatovat, kámo. Jo. Uvidíme. Tak Šimčo, kde my to teďkon jsme? V Novém Strašecí. Jsme v Novém Strašecí, na mostě, na silnici a čekáme na Barču, která se objeví, ano, která se objeví tamhle od Prahy, ale za chviličku je tady překvapení, které se tady pod náma zrovna vynoří. A bude to osobáček, tuším, že z Rakovníka do Kladna. Rekča. Ta se tady asi možná s tou Bardotkou bude křižovat, uvidíme. No, musí to hlavně. Počasí teda žádná sláva, ale musíme to nějak zvládnout. Jo, zvládnu to. Barča má trošičku zpoždění, protože zase v Kladně Čekala v Kladně na Arivku. čekala na zpožděnou Arivku 4 minuty, takže celkem asi 8 minut zpoždění, ale
Za 5 minut zhruba už by tady mohla být. Tady je po druhý Bardotka. Ale Šimonku, máme překvapení, protože oni se prohodili a první jedete AŽD. Hustý. Hustý, veď? Takže asi nejde první ta Otrokovická. Mávačky od chlapů, ale žádný pozdrav, škoda. Verča ze zhora, to jsem ještě v životě neviděl. Šimonku, my jdeme bleskově do... Tamhle vzadu, za mostem někde jsou. Je to tak, pořadí Bardotek se prohodilo. Šimčo, my bleskově jdeme do auta a jedeme rychle do Lužní. Šimčo je nadšenej. My jsme sem dorazili do Lužní na nádraží. Vlak nás samozřejmě předjel, takže byl rychlejší. A já tady zrovna říkám Šimonkovi, že mám mega obrovský podezření, že opravdu tato Bardotka je ta, kterou jsme viděli v Otrokovicích, Šimčo. Podle mě to je 100%. Na 100%. Šimčo, my bychom se ještě mohli podívat tamhle dozadu, protože tam přijel podle mě ten rychlík z toho mostu, takže tam ještě na to půjdeme kouknout. Teď bude zhruba 11 hodin a v 11:30 by mělo začít vlastně to defilé na té točně, kam my se určitě budeme podívat. Takže teď oblíká Bardotek z těch rychlíčků a potom do železničního muzea. Jo, možná se zase bude, jestli si pamatujete, vlastně, jak byla ta modelová železnice na tom, modelová železnice, jak byl tady ten den železnice, tak jestli bude na to, jsme se tam taky možná mohli jít podívat. Mohli bychom tam nakouknout, jestli na to bude čas, uvidíme. Tak první naše Barča, jdeme na tu druhou. To má posun a že to houpalo. Jo. Jdeme se podívat na tu druhou. Takže my máme tady Barču, od který jsme dostali ten pozdrav z Rudný. Poznáváš jí? Je to ona? Jdeme na ní uknout. Takže AŽD Barča. No a tohle se přijela zřejmě z toho mostu. Jo. Dobrý den, dobrý den. A tamhle hledala Šimčo nějaká ještě třetí Barča. Že kolem mě těchto dvou rychlíků jsou tady ještě vlastně 3 nějaký speciální vláčky, které jezdí do Řevničova a možná ještě do Rakovníka a ještě někam, to už jsem zapomněl, a tohle by mohl být jeden z nich. Tak, co teď dřív? Tady jede Barča, pozor. Ale Barča jezdí na páru taky, Šimi. Viděl jsi to někdy? Co to je? No, tak to je takový úvod tady v Lužní u Rakovníka. Šimčo, takový podezření, tamhle jsou otevřený vrata do toho areálu, jestli náhodou ta AŽD Barča tam nebude najíždět. No, já už to vlastně myslím.
Tamhle v dálce opravdu už až jede Barča. Zřejmě se chystá do areálu, protože pojede taky na tu točnou. No. To je normální barní bardotka. Viděl jsi to někdy? Ne, neviděl. Já taky ne. Takže máme. To je krásný. Trkovická Barča, jak Šimča hlásí, taky odjíždí i s magonkama. To by mohl být, Šimonku, ten vláček do toho Řevničova. A už to šlápla. A zase zpátky tady tým parní Barče. To je neskutečný jako. No, parní Barča. Ale už je. Šimčo, určitě teplý vzduch, ale nevyznám se v tom. Podle mě to je nějaký teplý vzduch, který voda vypustí a pak to vypadá, že je parní. No Šimčo, nicméně my se můžeme vydat asi na koupi nějakých lístků a jdeme se tam chystat, ne? Jo. Tak máme velikánský štěstí, protože se rozjíždí tahle ta bardotka z toho mostu. No. Vůně, jo? Šimčo, ale tam je nějaký hnědej dým, to vypadá ještě jak nějakou páru taky. Tak dobrý, stopka. Ona půjde holka taky na točnu asi, člověče, do areálu. No, tak my už tam jdem. Už tam radši jdem, ať to neprošvihne. Tak už máme tady v tom domečku v pokladně koupený lístek, ale padly mi oči, Šimi, tady, co si myslíš o tomhle šestikolákovi? Já si myslím, že tady nestáli, jsme tady byli posledně. Jdem na něj kouknout. No ale hned je tady k němu nějaká cedulka. E669001 šestikolák.
60 km nejvyšší rychlost. To je tady podle mě novinka. Já si ho teda nepamatuju. Tak to na úvod tady, co se tady změnilo. Šimčo, ještě tamhle má tabulku, pojď. To si nemůžeme nechat ujít. Hele, severozápadní dráha. Severozápadná dráha jde po Česká Třebová. Nepřipomíná ti něco severozápadní dráha? Možná něco, jo. Nemá to tak trošku něco společného se Zaječím a Vranovicema? Možná podle mě taky. Mohlo by, viď? Možná by to mohlo. Takže to je tady ten šestikolák a nám se blíží za stálého mžení tady 11:30. Asi teda počasí bude trošku s deštíčkem, ale to nevadí. Ale jako mě je příjemně. My jsme se celkem vybavili a jdeme na tu točnu, protože by to mělo třeba za 4 hodiny začít. Tady si ještě, Šimčo, můžeme dát malou připomínku. Pamatuješ? Jo. A bez ještě něco. Takže to je tady jenom ještě reklama na depozitář v Chomutově. A Šimčo tady objevil tu naši speciální lavičku, ale nevím, člověče, jestli by se na ní vyskočil, protože je to poměrně vysoký teda. Pojď, už to bimbá, jdeme na tu točnu. Tady ještě na tom plácku, kde podle mě, Šimi, nepamatuješ si, nejezdila tady nějaká malá parní mašínka? Možná jo. Tak tady se objevily nějaký asi nový vagonky, tak to ještě taky se na ně podíváme. Tady cinkají závody. A tam, no já už to slyším. Ano, tadyhle vlevo by mohla být ta expozice s tou modelovou železnicí. Tak tam se pak budeme 100% podívat. Můžeme tam jít juknout. Jako Šimča, to je nadšenec. Modelový železnice se to nechce nechat ujít. Hele, tam už zase nějaký Hektor, kterýho jsme nedávno viděli, není to tak? Asi jo, ale jako já bych chtěl. Hele, pamatuju si to dobře. Tadyhle je ta úzkokolejka. No, úzkokolejka. A nějaký závory. Idesková barča, Šimčo. Tam nějaká Spojené ocelárny národní podnik Kladenská mašinka. Tady nás to ještě na nějakou tu úzkokolejku. Vácovny Trup Chomutov. Tlak na motorizaci železnic cílil a konstruktorům se nedařilo najít správnou cestu, dokonce zvažován nákup místa elektrických lokomotiv ze zahraničí. A ještě se elektrické lokomotivy řady z 435.0 známé jako Taky tady ještě je nějaká hezká krabička, ještě nevím, co to je. Počkej, no tak se jdeme ještě rychle podívat teda. Teprve ale až řada T678.0 a T679.0, takzvané pounače, které zde včera nádhera. byly k vidění v loňském roce, alespoň jeden z nich Modrobílá barča. Na ní se jdeme ještě snad podívat, nebo ještě ne? Nebo už ne? Pojď už na tu točinu, tak na to vemem tou uličkou. A už jsme tam. A za Severní Amerikou ještě o kus dál. Tady velký Hektor. Při vývoji byly problémy se vším, na co se sáhlo, také zrovna nepomohlo. Nutno podotknout, že všechny vyvíjené typy od 50. let do 70. byly spíše hezčí, než že by byly spolehlivé. Ale právě tato lokomotiva všechno změnila. Z výrobní linky ČKD tehdy sjela nádherná lokomotiva, která nebyla problémová, neměla problémy v provozu, byla oblíbená jak strojvedoucími, tak samozřejmě i lidmi v depech, které je opravovaly. Takže dnes můžete obdivovat opravdu legendu na československých železnicích. To je tak obrovská mašina, že se to ani nevejde na displej.
Dobrý den. Tady máme nějakou návštěvu. Nádhera. Tak tuhle barču jsme podle mě viděli na tom mostku v Dejvicích. Ale mohla by to být ona. No, jo. Tady káže C barča. Šimčo, co tomu říkáš? To je v ráji Bardotek. Tak když nějaká pára, to asi nepoleze ven. Hele, takže bychom se tady zaparkovali. Tak můžem. Šimčo, tamhle ta Bardotka východočeská se jmenuje Barča a oni mají dvě, nepamatuješ si to druhý jméno, my jsme ji totiž točili někde, někam jsme jeli a viděli jsme ji z okýnka, pamatuješ? Nepamatuju. No já jo. A ona jedna je Barča a jedna je nějaká ještě druhá, ale nevím jaká. Šimčo, ještě než to začne, my jsme chtěli říct, tady jsme v takovém místečku, kde nás to nebude rušit, chtěli jsme říct pár věcí. Maličkovo Bardoce, Bardotka je lokomotiva, která se vyráběla v letech, tuším, že 1964 až 71. Koukli jsme na Wikipedii, že se jich vyrobilo snad 230 kusů. Je to diesel elektrická lokomotiva, takže vlastně dieselový i elektrický motor. A Šimčo, my jsme studovali, říká se jí buď to zamračená, anebo se jí říká taky Bardotka. A pamatuješ si, proč se jí říká Bardotka? Podle Bridget Bardot? Podle Bridget Bardotový, protože my musíme vlastně dodat, že v roce 1958 byla v Bruselu taková slavná výstava, jmenovala se Expo a Československo tehdy tam bylo zastoupený taky svým nějakým vlastně stánkem a udělal tam obrovský úspěch, protože vlastně tehdy se hodně klad důraz na ten celkový design všech možných výrobků a Bardotka vlastně pochází z toho období, kdy vlastně i do těch lokomotiv se promítlo to nadšení pro ten design. Proto ta Bardotka, nepřijde ti, že Bardotka má takový trošku úplně jiný tvar než všechny ostatní lokomotivy? Vždycky jsou hranatý a tato je prostě designová. Takže Bardotka vlastně pochází z toho období toho slavného československého designu. No a buď to je zamračená, je taková, to asi dělá, to dělá asi to čelo, a nebo se jí říká Bardotka, možná podle těch tvarů, který tak trošku měla ta slavná francouzská herečka Bridget Bardotová, která vlastně patří taky do tohle z toho období těch, řekněme, 50. 60. let minulého století. Tak, na točně už se něco děje, my se tam jdeme juknout. No, vypadá to, že první na scénu jde IDSko. Tak úplně první Barča, Šimčo, natočně dneska IDSko. Vlastně půjde původní KDS, který už je součástí teďko IDSka. Přesně tak. A přinesli jsme do roku 1968. Je IDS KDS. Jako naše lokomotiva 750 místo 15 7. Za to pro Československo na zemí olympiádách získal Jiří Raška za 100 dalších
21. překročila naše hranice vojska Varšavské smlouvy. První let promyslu v rámci programu Apollo a Richard Nixon se stává 37. prezidentem USA. Jak už jsem říkal, historie této lokomotivy se začala psát v roce 1968. Volila v rámci druhé série a dodána do lokomotivního dopravy v Bratislavě, kde stává větší směla bez až v roce 1990 V roce 2022 se stává lokomotiva společnosti Garda Stervo, nástupce společnosti KDS Kadecká dopravní a strojní. Dámy a pánové, lokomotiva 751 Londra 7. Tak Barša číslo 2. Sestřičky T478. Tyto stroje jsou opravdu nezastavitelné. Si pojďme představit lokomotivu T478 069 a událost roku 1970 roku se zrodila 65. Magla Zolina Petla. Do provozu byly určitě barvé elektrárny počítají a zkusili a po 13 let se podařilo úspěšně jedná se o jednu ze dvou zástupních lodí T478 ze třetí série A na scénu jde AŽD Barča. Rok výroby 1968, jestli vidím, tak to je zase trošičku mladší kousek. Čimčo, jezdí tato Barča na švestkový dráze? Podle mě může. Že jo, veď? My jsme jí tam tehdy, když jsme byli v Lovosicích, se snažili někde potkat, ale bohužel se nám to nepodařilo. No. Ale já si myslím, že by mohla jezdit na švestkový dráze. No, já si taky myslím.
své výroby. Začala jezdit autobusy rychlých trasů a její nejstarší výrobě učinil 60 korun. A v roce 1992 byla vyprána byla Barča A, že jde a vypadá to, že se jde zpátky vrátit na své místečko. Je to. díky této... No tamhle, Hanzelík se nám tady ukázal. Nádhera. Barča a Světa. Tohle tam má přezdívku Sandy, jestli vidím dobře, jde po Kladno. A normálně jsme viděli asi nějakou Matony Barču tam jela. Hanzelík. Hanzelík, aha. Bardotka se štítkem IVK Loko, rok výroby zase tuším, že 1970. Barča, která má tamhle za Snínítkem Vršovice. Taky nápis Lokomotivní depo Vršovice. Čímže, ale ve Vršovicích jsme tuhle Barču teda určitě neviděli. Ne. Lokomotivkou ČKD za
zajímavá informace, že ta lokomotiva tehdy stála něco přes 2 miliony československých korun. Praha-Vršovice. Během ledna roku 1993 byl dosazen na lokomotivu elektrický regulátor výkonu a o rok později se dotkla instalace elektrického vytápění sopra, které byla provedena v Českých Budějovicích. Na Šimčoku vedle nádrže na naftu jsem zahlídl i nádrž pro vodu, pro parní generátor, takže to vysvětluje tu záhadu s tou párou. Tak jsme zase o trošičku chytřejší. Tak vypadá to na východočeskou dráhu a její barču s jménem Barča. Jsem odborník na barči určitě, ale tahle barča má určitě trošičku jiný design nahoře. No, to jo. Reflektory vypadá jinak. I to zamračení. Ještě před dokončením obou prototypů. Celkově bylo objednáno 5 lokomotiv, které byly dodány do lokomotivního depa Praha-Vršovice, kde strávily celou svou aktivní kariéru. Na základě úspěšného zkušebního provozu prototypů a poznatku prošla ověřovací série odrošovací kůrou, kde se dokonce objevily takové díly, jako poloviční brzdě, zjednodušení izolace. No to tam asi svítí, ne? Tati. Někde vidíš něco svítit, Čučo? No tam jak má, to jde. Jo, máš pravdu, to i to svítí to číslo. No. Víš to jsem si vůbec nevšiml. První řady T478.1 v Praze. Průběh let vozena jak osobní od nákladní vlakem okolí Prahy v roce 1990 se dostal k koordinátoru o 15 se navládl retro nátěr. A to převádí, protože za svou dlouhou službu se právě zamrčené staly jakýmsi maskotem vršovického depa. V roce 2001 byl dosazen kulturní smaltové tabulky s již novým označením a čím dál častěji se začaly objevovat v železničních kroků a
Karlovarského Meziříčí jako historický unikát, kde rozdává radost malý i velký při různých setkáních. Takže pokud chcete, tak určitě vyražte do Almezu, protože tam jsou opravdu historici velice píší. No a už asi poslední barča na scénu. Možná poslední barča, velice podobná té první, takže... Je taková, má hezčí tu bílou barvu a má tam hvězdičku. Tahle je, jestli vidím dobře, střední dráha jde po Brno. Aha. Takže pro jistotu ještě zopakuju, opravdu je to první prototyp, patří sem ještě taky možná do Lužný, v tuto chvíli už. Poslední barča si jede zpátky na své místo. A vypadá to, že jsme na konci tady s přehlídkou na Točně. A už je teda asi hodinu. Přehlídka trvala takových 50 minut určitě. Šimča, už to tady do mě hučí, že půjdeme to tady ještě okukovat. A musíme okouknout ještě takovou tu modrobílou barču s tou hvězdou. Tu musíme najít. Tu jsme tady zatím nezahlídli. Já jsem ji zahlídl. Zahlíd si? No tak se na ní jdeme podívat. Šimčo, zkoukneme ještě ty páry, co tady jsou. Jo. Tady máme jednu slovenskou barču. Dráha jde po Bratislava. Ano. Vydá 2500 litrů. Ale můžeme obejít ještě ty páry, které jsou tady teď přístupný. Šimčová oblíbená tabulka. Maďarsko? Slovensko, Maďarsko, Česko, Polsko. Krásný, tak hele, pojďme na to. Je. Malý bejček, předpokládám. Ano. Mikado. Že bychom nakoukli ještě dovnitř. To je tam. Kde máš toho albatrosu? No támhle. Ať já už ho tady vidím. Čověče, to je mašina. Devatenáct 1947.
Šimčo, my tadyhle možná můžeme někam projít. Je tady teda tma. Byli jsme někdy takhle blízko u páry, taky blízko u páry nebo ne? A určitě jo, jde po Libeň. Šimčo, pojď sem. Tady se dá ještě projít. No teda. No co je tohle za kus, to teda nevím. No, jsme to tady prolezli ještě z druhé strany. Musíme to vzít trošku ven. Tady se to 5, 5, 6, to je štokr. Země 1955. Netuším roku, ale tamhle je to, co jsme hledali. Ještě se nakoukneme na... Ano, Šimčo. V Bardotce taky říká cecula, někde tam jak má, tam, někde jak tam bydlí. Jo. Kde tam si to dělá taky cecula. Jo, zajímá taky, akorát tím, jak jsem teďka sám, jak odešla ta Věrka ode mě tím rokem, tak vlastně samozřejmě se snížila možnost jakoby výdajů. Tak tady je ta modrá, kterou Šimčo už tady někde zahlíd. No. Počkej, kuda jdem? Tam je celá. Taky a tady jsou... A to je, hele, to je ta dvojka. jsem taky dával dolů. Tyhle ty. Tamhle jsou závory, které Šimčo asi taky dával dolů. A nahoru taky. Nicméně tohle je ta dvojčička. 478 1002. Rok výroby 1964. No. Jo. Jo. muzea, ale věřím tomu, že díky tomu se přehlídka na Točně stala dynamičtější a mělo to své kouzlo, takže lidé si to opravdu užili. A já vás už nechám, abyste si vychutnali tento zvuk šestiválcového motoru, který dal právě srdce tohoto lokomotiva a díky tomuto motoru jsou tak oblíbené. Ještě jednou Bardotka, kterou jsme neměli na Točně, která právě přijela. Si ji tady jednou dáme. Tak. A my jdeme na tu modelovou železnici. Šimča si nedá pokoj, jdeme to vyzkoumat. No a na cestě z Točny si tady musíme dát Bilštyka. Lejštyk. Mašina teda neskutečná. Vyrobená v Martině v roce 1979. Tady ji máme. Hektora, jednoho T 45 139. Máme ještě vzadu nějaký jeden brejlovec. No a tady Šimča blíží ty Hektory. Ty už jsme točili.
ještě bude odpoledne asi jedna tady točnová show, takže barči se tady různě ještě popošoupávají. Nicméně my si se Šimonkem uděláme ještě nějaký program, chtěli bychom se jí podívat na tu modelovou železnici a chtěli bychom třeba ještě zkusit natočit nějakých tady z těch mimořádných vláčků, který tady teď během odpoledne do Lužný nebo z Lužný ještě vyjedou, pojedou. Hodnotka KDS. My totiž ještě, než se dáme do té modelové železnice, tak se chceme podívat tamhle dozadu, že tam tušíme nějakýho Sergeje, nebo či co to tam je. A tamhle krokodýla, no, takže zastavíme a dáme si tady ještě jednou IDS-ko. Nebo ne? Tak ono si zatím nepojede. Tak jedem. Tak Šimčo tady něco objevil, co my tak trošku známe. Jindřichova Hradce. Je to tak, úzkokolejka Jindřichův Hradec Obrataň. No. My to otočíme a jdeme se podívat, tamhle něco kouří. Nebo Šimčo, nejdřív toho krokodýla tady. Já bych šel nejdřív do krokodýla. Jestli je to teda jakože krokodýl. No jako vypadá to jako krokodýl. Hele, je to tady, jdem se tam kouknout. Je to otevřený. Šlapej nahoru. Vole, je to možná nějaká tak trošku hospůdka. Tady se dá sedět a je to normální bar, tak to je vtipný. Mají tady pivko a kavčo. Tak. Vyzkoušej to, Šimčo? Mají tady teplíčko. Pojď, jdem kouknout na toho Sergeje ještě. Tak, zase ven. A já čekám na Šimču. Tak, tady zlehka dýmající. No, člověče, já nevím, jestli to úplně právě čtyřkolák není, on tady má ještě něco k tomu. Depolouny. Tamhle vzadu je schovaný jeden Sergej. Ale my se jdeme podívat na Sergeje. Teď jdeme asi přes koleje, kterýma se tamhle vyjíždí potom už na pravý nádraží. Akurát nevím, co je to.
Šimonku, to jsme někde viděli. Tuhle mašinku. To je 444 030. My jsme ji někde viděli. Já si taky pamatuju, ale vůbec nevím kde. Já si jdu podívat, jestli bych tady nenašel nějakou tabuli. Když to okouknout, Čimčo. Nebyl to takový ten parádní pozdrav na Hlaváku? Jo, jak jsme se vraceli tenkrát z Benešova. Tudu. Taky potřem tabulka. Šimča ji našel. Je to karkulka. My jsme ale trubky. Je to karkulka a já teď už jsem si skoro 100% jistý, že jsme ji tehdy, když jsme se vraceli správně, jak říkáš, viděli ještě na Hlaváku, jak odjíždí někam směr do Vršovice do tunelu a ten famózní pozdrav nádherný. Je to karkulka. Tak, dobrý, a teď ještě ten Sergej a tamhle ještě něco za ním. To bude čmelák. Myslíš, že to bude čmelák? Asi jo. Pak je tam nějaká lamina. Ale my to můžeme vzít rovnou tudy, ne? No, tudy. Sergej, to je jasný. To je jasný, Sergej. To je jasný, Sergej. Sergej. To jsem si poplet teď v Benešově s Ragulinem, ale to nevadí. Jihozápadní dráha. Dončičo. Dončičo? Já nevím. Čmelák. Tady má maximálku 90. O, Šimčeme tahle, čmelák. Krásnej. No a teď nám tam ještě zbývá asi nějaká laminátka. A je to vleva. Čmelák z roku 1963. Taky kousek. Šimčo, za tou laminátkou je něco schovaného. Nádherná lamina. Rok výroby 1966. No ale pozor, tady je obrovské překvapení. Majitel ČD Cargo AS. Aha. Takže na ten lamina už je ČD Carga. Tak pojď. Počkej. A tady tuším nějakou bobinu. Já taky, já už ji vidím. Bobinka. Krásná. L499, teďka stojí 101. Ta patří Českým drahám. Pražská dráha, depo Praha střed. Takže to bylo ještě doby, když jsem Masaryk říkal nádraží Praha střed. Ano, je to možný, ale jestli tam bylo nějaký depo, nevím, člověče. No a tady zase asi nějaký šestikolák, či co to je? Jo. Už je tady málo světla, bohužel. Bohužel no. Takže šestikoláček a tamhle je ještě něco vzadu. Tak tohle je asi šestikolák. Tady ještě jednou trošku na lepším světle ten šestikoláč, no a Šimčo, my to ještě otočíme, dojdeme nakonec. Tady je podle mě malý Lego a tamhle prasátko. Šimčo to tady hlásí. Budu ti důvěřovat, Šimi, ty máš většinou pravdu. Jako, tohle je 100% prasátko. To bude, no, to bude. A s tím Legem jsem si na 99,9% jistý. Tady nějaký pěkný vagónek. Tamhle, možná se nám něco předvede. Když to tady výhledem z haly kouknu, máme jich tam. Tak, kříží nám tady jeden z těch speciálních vláčků, který tady jezdí okolo Lužný. Možná to je ten z Hřevničova. Asi jo. A můžu říct, že tady máme to. Tady máme ještě jednu krabičku.
Vagonka Studenka. Kde? Žos Krnov. Žos Krnov. Tak. No a my už jsme úplně na konci. Vidíš to, Šimčo, tak do těchto z těch koutů, jako tady místního muzea v Lužný, jsme se ještě v životě nevydali, takže to máme zase takovou jakoby novinku. No. Tak, tady už jsou nějaké jenom rozpadlé vagónky. Máme nějaké úhláky. Na tu modelovou železnici. Šimča už prostě tady do mě hučí, už prostě musíme tam jít. Už tam musíme jít, tak. Já prostě nebudu říkat nic jiného. Taky už pojď na tu modelovou železnici. Dobře, prohlídka tady ukončená a jdeme se podívat na modelový koleje. No, tady už to někde jezdí. Tak aspoň na chvilku. My jsme tady Šimčo jednou točili, viď? Tak se podíváme, jestli tady náhodou není někde něco nového, ale... Tady jsou taky bardotky. To je celá... Hele, není to celá bardotková vitrínka? No 100%. Jaká bardotková? No bardotková. To jsou samý bardotky, tak to máme takový tematický. Tak, jdeme se nakouknout rychle. No jo. Tak tady máme vzpomínku na setkání bardotek přesně, dalo by se říct, z před 10 roků. Musím taky expresivně. Důlní vozík Flex bude, nevím. Opak graficky nevím. Ty Péťo, co ty děláš? Maturitu od Cerbacu nebo jako křížovku? Ten malý právník, ale do vás příští rok čeká. Podnik Pečka.
No, my tady musíme mít časy. No, oni fotí někde zase. Se přijeli ráno spolu a oni podle mě někde fotí. Tak my už jsme odešli z toho areálu muzea a jdeme se nachystat, protože je něco kolem 2:45 a okolo 3 budou výjíždět ty rychlíky, tak aby jsme je nepropásli. Už se to tady asi začne nějak trošičku skládat. Jakože se začnou skládat takový ty vlaky do Mostu a do Prahy? No tamhle už jsou asi ty dva. Trošičku jakoby připravený, možná, že k ním ještě něco přihoděj. To budeme tady pozorovat. No tamhle z depa už se něco chystá, ale že už se asi tady budou opravdu ty vláčky skládat na odjezd. Barča pro změnu z posázavského Pacifiku. Barča si houkla a jede posunovat. Asi pojede doprava tady přes závody. Asi se nějak vrátí. Bude to ten vláček, co pojede tam, už to vidím, co pojede zpátky na Prahu. Rychlík.
No, tady máme teď odkrytou speciální kombinaci. No, tam netočíš, nemáš akci a já mám objektivní fotálku, nebo se, já se sajím. Market můj, to vlastní, nebo nevím. No, oni to snad budou připojovat tamhle k tomu vlaku, nebo já tomu nerozumím. Teď je škoda, že tohle asi nepojede naraz. No, Šimčo, tamhle ten vepředu, ten tam má jasně cedulky, prostě Praha hlavní nádraží Lužná u Rovíkovníka. No jo, ale Praha je směrem tam. No jasně, ale jestli to spojej, A nebo je... A nebo jako jestli, nebo jestli tohle to všechno pojede tam. no skoro to tak vypadá. No jo, protože je na začátku je na konci. Tak. A už to přirazili? A tohle je tady teď poskládaný. Tak to jsem teda zvědavý. Tak teď se tenhle celý neskutečný kolos rozjel a pojede zřejmě za přejezd a vrátí se sem zpátky na nádraží. Takže východočeská Barča. A je teďko na posteku. Já myslím, že je máme za chviličku zpátky. No je to tak, takže už se vracej. Teď je jenom otázka, jestli přímo na mě, anebo tady vedle, ale já bych řekl, že vedle. Tak chci být u autu, to jedou sem. No tak jedou sem. Šimčo, pojď zpátky. Pojď stranou malinko. A teď si to tady dáme s plnou parádou, celý tenhle se neuvěřitelně dlouhý vlak. No. To jsem zvědavý, jestli takhle pojedou na Prahu nebo ne. Ale skoro bych si tipnul, že jo, protože když je to východočeská Barča, tak asi pojede zpátky někam domů. Jako já bych jí chtěl ještě někde našutit, pak zpátky, až pojede celá tahle souprava z Lužný do Prahy. Zase. Máme tam mávaj, dej! Aj to vady! První Barča, druhá Barča, to je ta slovenská. A teď nás tady, Šimonku, úplně zavřeli. Třetí Barča k nám nedojela. No. Oni už musí stát před návěstidlem. No tak my toho využijeme a uděláme ještě malou exkurzi do ČSD vagónku. Šimčo, ty nejdeš na exkurzi? Jo. No, můžeme se jít podívat, ještě nejde. Nádherný kupátka. A v každém jsou dokonce ještě... Můžeme se tadyhle kousek, budu si vyzkoušet. V každém kupátku ještě nádherný fotografie. To mi klidně až do Prahy. Jel by seš do Prahy, no to nejde. Škoda. Tak. Takže ještě malá exkurzička tady do starodávného vagónu. No. Co tomu říkáš? Jo, super, jako v tomhle bych chtěl klidně. Lepší než v Silésii. Silésii, jako ty, je to trošku. Je to tvrdší. No, ale
Ale opěrátka zase taky jako měkký. Tak, aby to s náma neodjelo. No. Tak Šimčo, naše finále v Lužné nabralo nečekané obrátky, protože tamhle bláznivá Katka s Tomem zaujali tady pozice kousíček za Lužnou. Tamhle lítá nějaký dron. A pozor, Šimonku, my se jdeme nachystat, protože ten obrovský konvoj, který jsme teď natočili v Lužný, si dáme tady odsaď. Šimčo, pojď sem. Pojď blíž. A už slyšíme. Katku točit nebudeme, protože to je bláznivý. To si nemůžeme nechat ujít. I takhle to může vypadat na šocení. Už to jede, já už to slyším. Šimonku. Tak tohle je teda blázinec největšího kalibru. No, šocení ze štaflí. Bacha, až bude projíždět, tak trošku polačí ještě stranou. Ale tamhle už ty barči bufaj. Chviličku musíme ještě vydržet a je to tady. Takže závěr dnešního výletu do Lužné na setkání Bardotek je tady. Megabardotkový konvoj. Megabardotkový, jestli jsou tam všechny tři, tak to bude teda mazec. Česká dráha mizí dály. Šimonku, pro dnešek je to konec. Sláva Bardotkám. Mějte se krásně, díky, že jste se koukali zase příští Šímovy vlaky. Čau. Se loučí tady z nás u Lužné u Rakovníka. Čau. Čau.